Vážení a milí televizní diváci, ráda bych vás přivítala u 24. vysílání televizního studia Epigon. I dnes máme připraveno mnoho zajímavých informací z Vimperka. Přeji vám klidné a co nejpříjemnější sledování našeho zpravodajství. Ve čtvrtek 5. června proběhl na střední škole a základní škole Vimperk v Nerudově ulici 6. ročník unikátního projektu Girls Day. Akce byla určena především pro dívky z 8. tříd základních škol, které se právě rozhodují, jakou školu nebo jakou profesi si vybrat. Cílem projektu je přiblížit dívkám technické obory a umožnit jim získat přehled. V letošním školním roce se zúčastnilo 50 dívek i chlapců ze základní škol Tomáše Garrigua Masaryka v Vimperku, Smetanova v Vimperku, ze základní škol Stachy, Šumavské Hoštice a Zdíkov. Žáci měli možnost poznat všední pracovní den v vybraných firmách, které ke svému provozu potřebují odborně vzdělané pracovníky. V letošním školním roce se žáci zúčastnili pracovního dne ve firmě Strojírna Vimperk, dále navštívili zahradnictví Božkovy Střítež. Na městském úřadu ve Vimperku seznámil žáky s činností odboru životního prostředí Josef Kotál a s Ivanou Tůmovou navštívili nově upravené arboretum. V budově praktického vyučování elektrooborů si žáci prohlédli učebnu měření, v televizním studiu Epigon měli zájemci možnost vyzkoušet si práci před televizní kamerou a ve školním internetovém rádiu Free Cool In na domově mládeže Brantlově ulici práci rozhlasového moderátora. Obdivovali také dovednosti žáků oboru kuchařské práce, kosmetička a kadeřnice. Některé z dívek se staly modelem a odcházely nejen plný zážitků, ale i s novým účesem nebo nalíčením. Po obědě následovalo slavnostní zakončení celé akce. Žáci odpověděli na anketní otázky, které následně prezentovali před ostatními. Při prezentaci si nejlépe vedli žáci ze základních škol Stachy a Šumavské Hoštice. Průběh dne na jednotlivých pracovištích natáčel a fotografoval bývalý žák školy Adam Hanus. Na pracovišti ve Stříteži byl přítomen pan Zdeněk Přibyl, redaktor a fotograf internetového deníku Prachaticko News. Všem zúčastněným patří poděkování a organizátoři akce ze střední školy a základní školy Vimperk se těší na další spolupráci. Ve čtvrtek 5. června proběhl v sále hotelu Zlatá hvězda další z absolventských koncertů základní umělecké školy Vimperk. Během koncertu se představili Šárka Kasalová hrající na saxofon, Aneška Bělová, Stanislav Falář, Tomáš Vozobul a Karel Beránek s elektrickou kytarou a na bicí zahrál Přemysl Marek. V rámci koncertu se představili jednotliví absolventi, ať už solově nebo v rámci uskupení Houska Jazz pod vedením Jana Kopfa. Bubeník byl ze třídy Pavla Koldinského, z jehož třídy vystoupil také soubor bicích nástrojů. Thank you.
Domov pro osoby se zdravotním postižením Sociální pohoda Javorník připravil na pondělí 9. června pohodové setkání kamarádů. Setkání proběhlo v sále kulturního domu ve Výškovicích a pozvání přijali spřátelené domovy z Osek, z Běšiček, Dubů, Strakonic, Libniče a nechyběl ani pořádající Javorník. Všichni pozvaní dostali prostor ukázat svým kamarádům své schopnosti například v tanci, zpěvu, recitaci, zkrátka v tom, v čem jsou jedineční. Ve čtvrtek 12. června proběhlo v obřadní síni Městského úřadu ve Vimperku další vítání nových občánků města Vimperk. O kulturní program tohoto vítání občánků se postarali děti ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka Vimperk pod vedením Ivy Karasové. Vážení rodiče, milí hosté, přicházíte k nám do obřadní síně Vimperské radnice s děťátkem Králičím, abychom je zde slavnostně uvítali do života. Dovolte mi, abych vás srdečně přivítala.
dnešní slavnostní vítání nových občanků provede radní města Vimperk magistra Rozmara Rychlová, matrikářka Jana Červenková a dále bude přítomná paní Marie Korincová, manažerka poštovní spořitelny. Paní radní, představuji vám tyto nové občanky našeho města. Jsou jimi Matyáš Černý, Filip Kramo, Michal Bondek, Ellen Suchá, Josef Kalous a Denisa Škvárová. Prosím, paní radní, abyste naše nové občanky slavnostně přivítala. Děkuji. Vážení rodiče, vážení hosté, párkrát už mě napadlo, jak tiše k nám na svět vítáme nového člověka. A proto rozezvučte zvony, rozsvíťte hvězdy, zapněte slunce a oblečte se do zářivých barev. Člověk se narodil. A když přišel na svět, tak plakal. Jako by se ptal, jsem tu dobře? A vaše hřejivé obětí mu i hned napovídá. Jsi pro nás ten nejdražší klenot a my tě budeme chránit před vichrem nepohody. Na tvé životní poutí tě nečekají jen radostné a slunné dny, ale také ty podmračené. Neboj se, svou láskou ti vystavíme dům, ve kterém budeš ten nejdůležitější kámen. Protože tak, jak skvostem nebes je slunce, tak skvostem vašeho domu je dítě. Vážení rodiče, v tuto chvíli spočívá ve vašich rukou bezbraná bytost a o okolním světě příliš neví, ale bezpečí vaší náruče cítí. V hřejivé prostředí vaší rodiny a za vaší pomoci budou vzkvétat všechny jeho dobré vlastnosti. Určitě se těšíte na první jeho klučky, první roztomilá slůvka a zvědavé proč. Nezapomeňte na to, že k životu, růstu, vzdělávání i získávání zkušeností potřebuje vaše dítě každodenní pohlazení. Buďte svému dítěti oporou i rádcem. Buďte schovývaví k jeho krizím a hledejte cesty, jak jej moudře z těchto krizí vyvést. Vaše jednání bude vždy pro vaše dítě vzorem. Dobří rodiče dávají svým dětem kořeny a křídla. Kořeny proto, aby věděli, kde jsou doma, a křídla proto, aby mohli podletět a vyzkoušet si, co se naučili. Vážení rodiče, jménem městského úřadu a zastupitelstva města Vimperk, vítám s upřímnou radostí vaše dítě do života, protože pro něj je připraven krásný, zajímavý a mladý svět. Co to zvoní, co to cinká na tom našem rybníčku? Hraje si tam zvonkou vlnka na stříbrnou honičku. Hrají si a pobíhají jako stádo oveček. Každá Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve Vimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve Vimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu
Hudební festival navazující na tradici setkání dechovek, ovšem s různými hudebními styly a žánry. To byla v sobotu 7. června odpoledne ve Vimperku hlavní myšlenka festivalu Hudba nezná hranic s mezinárodní účastí. Zahájil ho průvod z náměstí ke kulturnímu domu Cihelna. Letní parket pak patřil vystoupení jednotlivých orchestrů a vimperských mažortek Premium a Klapeto. Mezi kapelami se představili dechový orchestr a houska jazz z vimperské Zušky, V-Benz Volard, ADH Mor ze Strakonic a štát kapele z bavorského Waldkirchenu. Thank you.
Jumping the speedo, trying to tear my cheeks. This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. We get to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Why? I'm sexy and I know it. Na pondělí 16. června svolal starosta města Bohumil Petrášek 34. zasedání zastupitelstva města Vimperk. Jednání, které proběhne od 15 hodin a 30 minut v městském kulturním středisku, bude zahájeno majetkoprávními záležitostmi. Mezi ty patří například několik koupí a prodejů pozemků a budov. Dále pak převzetí nemovitostí od tělovýchovné jednoty Šumavan Vimperk do majetku města Vimperk a návrh změn v pravidlech upravující otázky související s nájmem bytů a zajišťování bytových náhrad v domech ve vlastnictví města Vimperk. V tomto bodě budou řešeny také žádosti o prominutí poplatku z prodlení a žádost o souhlas s úhradou dluhu dle dohody o splátkách. Zastupitelé se budou dále zabývat finančními záležitostmi, a to přehledem z rozpočtových změn provedených radou města Vimperk, návrhem rozpočtových opatření týkajících se rozpočtu roku 2014 a závěrečným účtem města za rok 2013. Projednána bude také přístavba hasičské zbrojnice v Výškovicích a základní listina komunitního plánování sociálních služeb na území obce s rozšířenou působností Vimperk na období 2015 až 2018. Řešeny budou také příspěvky z prostředků města oblastní charitě Vimperk, příspěvek na provoz chirurgické ambulance na rok 2014 BH nemocnice Vimperk AS a dodatečný příspěvek města Vimperk v rámci programu regenerace městské památkové zóny Vimperk na rok 2014. Před zahájením jednání zastupitelstva města je připraven od 15 hodin čtvrteční prostor pro otázky, náměty a odpovědi občanům města. Na sobotu 14. června je připraven v rámci projektu Červen patří dětem pohádkový les. Již pátý ročník dětského zábavného odpoledne proběhne v areálu dětského centra Šumavous v bývalých kasárnách u sloupů od 15 hodin do 18 hodin. Těšit se můžete na spoustu kouzelných postav, které si pro vás připravili mnoho zajímavých úkolů. Na akci bude vypraven autobus na trase autobusové nádraží Sušická u sloupu. Odjezd autobusového nádraží v 15 hodin a 30 minut z areálu Šumavou se zpět v 18 hodin. Koncert Trinity Worship Band je připraven v rámci dvoudenního projektu Den pro Krista na sobotu 14. června od 18 hodin v sále městského kulturního střediska. Koncert pořada křesťanský sbor Šumava Vimperk. Český dokumentární film Hotelier bude promítán v úterý 17. června od 19 hodin. Film Hotelier není pouhý záznam zkoušení hry, ale především intimní pohled do vztahu mezi jejími jednotlivými protagonisty. Nejde ani o klasický dokument, protože hranice mezi hraním, tvorbou a záznamem reality je v něm až příliš tenká. Film tak reflektuje nejen stárnutí vynikajících autorských herců, ale i jejich vztah k dnešnímu světu a zklamání z toho, jak dnes vypadá český film a divadlo. Vypovídá o jejich obavách, tužbách a snaze ještě ze sebe vydat to nejlepší.
Keltský slunovrat na Vodníku je připraven na sobotu 21. června od 15 do 22 hodin. Již v 6. století před Kristem se Keltové procházeli po Šumavě. Vyzkoušejte si, jak vypadal jejich život. Projděte keltskou stezkou a staňte se keltským válečníkem. Se svitu měsíce a plamenů pochodní uctěte bohy, aby k vám byli nakloněni. 24. vysílání již u konce. Všechny reportáže jsme vyčerpali. Jsme rádi, že jste si nás pustili a těšíme se na vás u příštího vysílání televizního studia Epigon.